Tak jo, pojďme si říct, proč jsme začali dělat tady tyhle trička a nějaký srovnání se zahraničníma armádama a ukázat, že to naše je tak trošku ostuda. Jako první tady máme norskou armádu a za mě je to asi úplný favorit. To snad ani není možné, jak skvěle to sedí pod tím nosičem plátu. A oblízt to můžou i tyhle trpaslíci. Tohle je švédská armáda, taky pod nosičem plátu, tentokrát bez vlaječky, ale sedí úplně skvěle. Tady je dánská armáda a přesně s tím příkladem, co jsem říkala. Kdyby se ty holky v té vodě plazily s delšíma rukávama, tak jim to strašně zavazí. Tady tohle je od německé armády, i když to není úplně uplý tričko, tak má zase kratší rukávy. Dokonce jsem ho testovala, sice v daleko větší velikosti, ale poznala jsem, že má daleko lepší gramáž. Tohle je švýcarská armáda a prosím pěkně, tohle je jejich starý střih. Oni teď budou dělat novou verzi, takže toto je ta jejich horší varianta. Nemůžeme zapomenout na americkou armádu, tak tady mám dvě varianty. Tady tohle tričko je klasicky fasovaný a tady o tohle tričko si můžou holky na útvaru zažádat. No a takhle vypadá naše fasovaný. A takhle vypadají trička, který jsme si nechali vyrobit. Do komentářů mi napište, jestli byste chtěli vidět další srovnání vojenského oblečení.